A Daniela Vrtnička, vidím tady Milana Marka, rozhodně si zahraje František Karlčík, Luboš Nosický a spousta dalších men litevického týmu, který za vás hrával druhou ligu vlastní nižší soutěže. Taková All Stars dneska proti právě legendám československé Kopané. Takže už se jmenoval Jana Bergera, jmenoval se Aleše Važonta, ale rozhodně dnes nastoupí také Lukáš Hartik, nebo Oldřich Machala, případně Michal Jiráň, nebo Roman Givala. Ten nastoupí nejen v tomto utkání, ale i po dalším. Na kločku si vůbec konkrétně představíme. Připomínám, vy z vás, co jste se teď dorazili na stadion, nezakoupili jste si bilety, děláte velkou chybu, protože jeden z vás, který dneska zakoupí bilety, kde máte samozřejmě spoustu informací o výročí 90 let domovického fotbalu, jak se vlastně ten den jmenoval na samotném začátku, jak procházely změny jednotlivých majitelů a jednotlivých třeba partnerů. Hned v hlavním utkání se potrá Drnovice, to znamená éra 90. let proti týmu Bobby Brno. Započne až úterem 18. hodiny. No a na pořádku pomaličku přichází se samozřejmě rozcvičit. Máme jedno z nejvyšších brankářů ve střední Evropě, sísla 25. Se zdravím do Radovníčka. A ještě uvidíme, jak dneska dopadne. Ale doufám, že budete dobře fadit, že jste dobře naladění, kdyby náhodou někdo ještě nebyl, tak samozřejmě dneska pivo proteče proudem. A nejenom pivo, máme pro vás tady vedle tribuny A připraveny stánky s míchanými kopivy, kdybyste si někdo chtěli dát, když alko nebo nealko, případně studená káva nebo nějaká jiná. No a kdo by vás zajímal, tak pod tím červeným stánkem, co se tam děje, tak tam je připraven merch, se to tak jako moderně říká, jinak samozřejmě ty věci, které jsou spojeny s Drnovicemi, ať už to je šála, ať už to jsou další propriety, slogan týmu FC Drnovice. Dneska zakupte biletin, vylosujeme 10 z vás, kteří od poločase hlavního od dnešního utkání, tedy zhruba v 18.45, 18.50, vy co budete mít biletin s číslem, které tady nahlásíme, tak se seřadíte tady vedle střídačky nebo nad střídačkou domácí a od poločase nastoupíte na plochu, 10 z vás samozřejmě bude mít šanci se dostat až za kanál Manč do Anglie na jakýkoliv zápasy vyvedete v Premier League, vzít sebou někoho a zároveň si to užít opravdu ve velkém, to znamená hotel, jídlo, letenka a samotný zápas. To je dnes hlavní cena pro vás diváky, který jste dorazili sem na zápas právě zhruba do 10-15 minut startující první část dnešních 90 let Drnovického fotbalu. Budou hrát domácí All Stars,
proti legendám z československé Kopané. Oficiální nástup. Doufám, že nám dorazí všichni hráči ještěm. Aktuální čas 16:24. Peace.
Dámy a pánové, jsem krásný odpoledne, vítejte dnes na oslavách 90. let brněnského fotbalu. Před námi je první utkání. Já jenom doplním ještě jednou, že dnes se utkají legendy československé fotbalové proti All-Star týmu Drtivic. A než si představíme hráče, abych to trošičku pozměnil, jako první nám představil arbitry toho prvního zápasu, který se bude hrát na 2x35 minut. Hlavním rozhodčím je pan Pavel Peřina, jeho pomocník Karel Hudák a Josef Kuba. No a pojďme si představit legendy československé Kopané. Dnes číslo 1 David Šimon. Máme tady s číslem 2 Jana Berga. Dále je to trojka Jan Fiala. Číslo 4 má Lukáš Hartik. Číslo 5 do hry Radek Šíro. 6 má Aleš Bažan se sedmičkou. To je Roman Gibola. 8 má Oldřich Makala. Luďka Zelenku tady vidí číslo 10. 11 protahuje se i David Zoubek. Michal Jirán číslo 12 a Aleš Kerle má číslo 13. Za domácí tým samozřejmě náhradní brankáři, Jana Vrtíčka tady vidí s číslem 1, je to dále Kopáček, brance nicméně jednička, Libor Polášek. Dále tady máme s číslem 3, Oldřicha Jelínka, s 21 Petra Matu, se čtyřkou Jana Bolu, číslo 7 má Oldřich Bem, číslo 9 Dušan Švanda, 15 má Marek Milán, dále je to Jiří Milovánek, číslo 8, 10 má Robert Rogožan, číslo 13, František Kalučík se 6. Dneska zasáhne do hry taky David Slezák a číslo 12 je to Luboš Nosický. Tohle to je kompletní sestava All-Star týmu Drnovic a utkání nám mezi tím začalo. Hrajeme, připomínám, 2x35 minut. No a k jednotlivým hráčům, co se týče legend československé Kopané, si průběžně ještě budeme něco říkat. Zatím po klidu, bílý dresek, domácí Drnovice, velmi nepřesnou přihrávkou. To byla šestka samozřejmě, David Slezák, on se nerozsvědčil dneska. Ale to ještě přijde. Samozřejmě to je jeden z nejvyšších stoperů, kterýho jsme kdy v Drnovicích měli, takže samozřejmě nutné a klid. Pomaličku přicházíte sem na fotbalový stadion do Drnovic, dnes tedy Drnovice slaví 90 let od svého vzniku, od svého založení. A připravili pro vás ty krásné utkání, jedno už se momentálně cca před dvěma minutkama začalo. All-Star tým Drnovic, tedy hráči od druhé ligy a nižších soutěží, mají proti sobě legendy československé Kopané. No a krásně vysnutý, všechno se tím odehrává v polovině domácích Drnovic s číslem 11. A první rohový kop za legendy rozhodná David Zoubek. Takhle, Drnovice vždycky mají takovou strategii, že jsou hodně dlouho na spolce a pak dají úplně první útok na gol, jo, samozřejmě. To víme už od mladší přípravky, když jsme od nich dostali nějaký nášu. A ne, kam zbytka, přesunutí hry. Ale jen neutočí, opět David Zoubek, bude první střela, krásná platička. Je to krásný centřík, výborně volná domácí. Krásný útok, výborný centr Radka Šídla. Škoda to zakončení. Zdrůstvím, přátelé.
legendy se nám dneska vrátili do hry po několika letech pauzy, takže je potřeba první 10-15 minut, tak se rozehřát a pak zkusíme protiútok. Takže Denovic se poprvé vyráží. Dneska není vidět na nový zoubne. Čo si bylo? No, kam ty jsme u nového zoubka zatím nejaktivnějšího hráče? Bývalý hráč Pardubic, Hradce Králové, taky Bohemian z Praha, nebo Fického, Jokrej do Helsinky, působil i v Běloruskou, kde nastupoval za Dynamo Minsk, v nejvyšší soutěži, odehrál 185 vytrání, vzal 15 vytrání a krásný útok. A je to to! Odpovědí o legendy československé kuponé. Ještě zpátky Davidu Zubkovi, máme kompletní informace a to si myslím, že byste mohli vědět, nebo možná někteří zažili. 11.11.2002 při výhře Hradce Králové nad Libercem střelil branku kupem Škorpio. Tato branka, přátelé, byla mladou frontou vyhlášena za kolorku a vůbec střední nejhezčí branka ve historii české nejvyšší soutěže. Tak se musím zeptat Davida Zubka, jestli zopakuje svoji branku z roku 2002. Ať tady z toho taky jedno věcí něco máme. Ale legendy si to tam umí pohlídat, tu zadní line na offside samozřejmě hrajeme. Pomezdí si toho, to nenechají ujít. Jsme 15, ještě za legendy nastoupil Roman Sedláček. Teď doplníme kompletně sestavu. Roman Kivala. Kousíček, Jan Fiala, přátelé, rodák ze Slatinic na Olomoucku, neslovový obránce z Nestera, jak vidím v útoku, odehrál 12 sezon za Letu Praha,
Dnes to bude 305, ano, 305 ligových utkání. Zadal dvě branky a dnes mohl přidat další. Škoda. Doplním samozřejmě také, že byl v roce 1982 vyhlášen fotbalistou roku. To byl Jan Fiala, kterého jste před malou chvíli viděli před brankou domácích Krnovic. Krásný pás. Výborně. Konkrát se Škrelil s Zoukem. Vypala se zamíká, nedostal až teď. A bude sám. A opět Jan Fiala v akci. Dneska je vědětně má chuť. Tak jinak připomínáme, že jste dolezili trošku později dnes, kdy vám neměl uniknout biletin pro ne to dnešní utkání, ale vůbec pro 90 let, které dnes slavíme tady v Krnovicích. Dnes je slosovatelný, 10 z vás dneska bude mít šanci se utkat v souboji poločase hlavní utkání, které startujeme v 18 hodin, takže zhruba něco bylo 19. hodiny. Budete mít možnost získat takový balíček na Premier League do Anglie, na zápas pro vlastní výběru, to je dosaj. Vzítí kolo sebou, užij si to s letenkou, užij si to nejenom s tím místem, ale také s ubytováním. To je dnes hlavní výhra. Ale co pro to musíte udělat, je zakoupit si bilety a být mezi těmi 10 vylosovanými, kteří se pak utkají tady na hrací ploše stadionu v Krnovicích. Střelba na přesnost, a tím přesně, co se bude dít, jo? Střelba na přesnost, vaším úkolem bude, trošku to přiblížím, ze 16 to znamená z velkého vápna, kopnout míč a ten míč musí přistát ideálně na půli cíčáře. Kdo z vás bude nejblíž, rozhodneme se na dvě skupinky, tak první pětka, jeden finalista, druhá pětka, druhý finalista, pak rozstřel mezi těma dvěma a máme to. Takže samozřejmě nezapomeňte tyhle ty koupit, připomínám, jak tohle dojdou, už šance nebude, Premier League dneska. Díky výročí 90 let fotbalového klubu Krnovice. Aktuální stav utkání, All-Star z Krnovice, tedy hráči druhá liga níže proti týmu legend Československé Kopanené. 1-2
odčíslení, teď už přečíslení. Dušan Čvanda, Dušan nezadler, škoda. Chlapi, zazvěte záda, ne, nebo něco. Oni už to zapomněli trošku. Tak legendy opět utečí, číslo 12. Roman Sedláček. A opět rychle proti útok. Jirka Bělohlavek, krásná nahrávka do Martina, ano, na zadní tyčku. Dobře, na většinu. Tak se teď na Gidola, co je myslí, máme tam Enazijalu, 15 sloupy, Roman Sedláček, výborná knižka vrátně a samozřejmě zkoušel to na hlavní rozhodčího, že ho prostě svolovali, umí to taky ještě pořád, že prostě smáte se, jako umí to, škoda. Přece na hlavní rozhodčí Pavel Peřina se nechal obalamutit. A opět krásný protiútok zakládají do milice. Výborně. Milan Marek trošku s číslem 15, tuhle to šanci zahodil. Milan nepoušit, vrátit se, vybojovat to bylo tak jak vždycky. Radek Šil rozhledá hru, teď na David Zubka. Peťa Matula založil útok legenda, výborně, domácí brankář. Skvěle si vyběhl. Když se z nás stává na to utkání, připomínám, že hrajeme na 35 minut, 1-0 za Budějovice. V tomto první utkání nastupují hráči All-Star Drnovic, tedy hráči, kteří nastupovali za Drnovice v druhé lize a nižších soutěžích. Ale si tam hezky řekl, ohvizd rozhodčího, ale ten je dneska zcela připraven na tyhle ty pády. Tak Lukáš Hartej Pavíč do středu, vrací do pole čísla 2, přebírá Jamberger. Hodně vysunutý útok, kolega Československé kopané, a to je možná
Výhoda potom pro Jonovice, který zakládají výkony proti útělky a tak tady to bylo. A fál, muzik to se něj nadečil. Uvidíme si Aleš Kerle. Na přímý kopu do Zera na krátko, ano, Davidu Zubkovi, Roman Gibala. Opět Jan Berger. Thank you.
Dobrá se, Petrona Drnovická. Lukáš Antik si nechá nahrát hlavou. A úplně legendy s Janem Bojgerem. Druhou topu. Vybalá Bergerem. Jsem osu Machala. A je Drnovice na kýč? Nemaj. Hrtík nám dosáhl. Tak po druhé. Pěkná tvrdá rána po zemi. Domácí banka se nechal zaskočit. Libor Kováček, výborně. Libore, bude toho víc, připrav se. Legendy už jsou si chutí. Román Sekáčka tam říká. No jo, takže... Smykot. Takých 22 metrů. To chopí. Tak dobrý nám číslo 12, střídá Michal Jiráň. Na odpočinek dochází nikoliv se na věčný, ale na teďka na střídečku Aleš Bažan číslo 6. Pěkná střela, Radka Šídlová. Radku, po čtvrtým, co jde? První trojka už je za náma, tak to je víme. Tak rovný krok, vidíme si bude na krátko, Karaševo, Kavizoubek, Roman Kivala. Tak, ukážám tady, ukážám ty. A hodně se zadu, Jan Berger. Na konce prvního testu nějakých 9 minut. Zoubek hezky rozběhnuté, výborná fatička, dobré gol, no jo. Krásně Roman se dá před levačkou, to je taková ta opírací noha. Legendy československé kupané srovnávají 27. výtě na 1-1. Rozprvnou hráčí jsou 15, Roman Sedláček. Mimochodem Romanák Stěčan, pokresl Vrňovenko, Kůmku Nikolský dělal na té výtulice Sigmovou, si ročku 3 roky, ročku. Působil v Jablonci také ve Zlíně, s profitem toho se učil, kde jsou a také Olomouc. A v letech 1990 a 1991 si připsal 5 startů za reprezentaci Československa. No a taky jsme toho rád, že autor gólu vyrovnávacího na 1-1, tedy Roman Sedláček, je mistr ligy z roku 1986 s týmem TJ Vítkovice. Tak jak odpoví Drnovice? A nešťastná hra, ta je škoda zpracování. Takže David Šimon byl opět bez práce, práce legend. Tak Drnovice to měl trošku proměřit. Vypadá to, že se tam hrozně opáluje v té brance, takže to nemá tak snadné. Radek Šílo. Výborný míč pro Davida Zevuka. Nabírá tam kousek s číslem 3 Jan Fiala. Samozřejmě vzdává to, takže už je vidět, že
ani jeden tým si nic nedaruje. Ač to původně vypadalo, tak bylo takové lehké uchvávání, ale teď už se jde do pana. Zlatý Radek Šíl. Krásný přestran na Romana Gibalu. A teď je to dvoje. Respektive 1.29. minuta. Autorem bylo tedy užitý domácí Roman Gibala. První odpovědec ve věci profi soutěží. 10 sezon, 183 zápasů, 8 střelných branek. V roce 2003 si vyzkoušel dokonce angažmá v Jižní Koreji. A jinak žákovský československý rekordman žonglování s míčem. Můžeme se pak zeptat Romana, kolik se tehdy dal těch nožiček. Tak nepřijde, škoda, pěkná šance a akce. Výborně, Šilu pěkně přenechal. Zloubek se nahrál a jdeme zleva, opět u míče Radek Šíro. Z levé strany nabíhá auta, číslo na vás, krásná hlavička, Michal Jiráň. Krásný centr. Mimochodem Michal Jiráň, bývalý záložník s neobvyklým fyzickým fondem, stále to předvádí i dnes. Působil ve Nábor a rok zeleným mílem ve svou Klokanem Bohemia z Praha. To je číslo 12. Necelých 5 minut do konce prvního poločasu. Aktuální stav utkání, Olsna z Dobrovice. Legendy československé Kopané, 1-2. Krásný centr. Pěkně volný obok. Vár. Jirka Bělohlávek, krásná střela. Krásná akce Ludovice, tak pojďme na to. Zkusíme se rovnat do šutny. Druhý polčas nám ukáže. Patrně, jak byste se dorazili, vítejte. Dnes slavíme 90 let trnovického fotbalu. Máme spoustu doprovodního programu, jedním z nich je to, že pokud si zakoupíte Bulatin, opět krásný útok. Radek Šíl je u toho. A škoda nahrávky na Fialu. Vazili opět domácí hosta z Hrnovice. Teď už jim asi došla šťáva, protože do útoku se nějak nehrnou. A samozřejmě začal svítit sluníčko a tady, jak jistě dobře víme, takhle jim si začne svítit, tak. To je peklo, přátel. Tak doplním, dnes máte možnost díky Bulletinu získat krásný, řekněme, zápas Premier League v Anglii, k tomu letenku, lístek na utkání a taky hotel pro dvě osoby. Dozakoupíte Bulletin a tak se nám zapojíte do polčasové soutěže o hlavním zápase, který zahrají proti sobě týmy FC Petra Dobnovice, FC Popy Brno. Tak si opravdu užijete kus fotbalových hlavůdek v Anglii na Premier League. Kromě jiného pro děti jsme připravili momentálně za ránou domácích malé fotbalové hřiště. Zdravím, kdy zahráli fotbal, ten červený stát, co tam je, tak to je merch domácího klubu. Myslím, že to je šány, taky karty hráčů. Nechat se dneska hráče podepsat. Další propriety s logem trnovického fotbalu právě výročí 90 let. Krásný nához na pravou stranu a pojďme. Trnovice v útoku,
za poslední úkol před prvním poločasem, tedy konce prvního poločasu. Verda Gadocí, Verda, čo chybalo? Jeden krok, škoda, krásný útok do Mělce. Ruka Žartek za legendy. Honzí Machala, Žané Bebě, 115, Roman Sedláček, on to jde dvojovou. Když se legendy dostali do vedení. Roman Gebala, číslo 7. Radka Šíla. Honza Machala vybojoval. Krásný centr na zadní tyč. Číslo 3. Krásná hlavička. Jana Fialu. Tak Šíru to přátelé zatím vycentroval úplně. A první půlce se za námi. Tak tohle jste utkání po 30 minutách. Domácí dostal z Mělce 1, legendy Československé kompanie 2. Děkujeme za potlesk. Lopty se jdou osvěžit. A připravit se na druhou půlku. Krásný utkání. Myslím si, že týmy si to trošičku přidají. Nicméně to, co nás čeká u 18. hodiny, to je hlavní zápas dnešního dne. To znamená, legendy 90. let se dneska utkají opět proti sobě. Tým FC Petra Drnovice proti FC Bobby Brno. Na to se máte určitě na co těšit. Víte, v nějakých 7 letech opět týmy, které tady byly v roce 2015. Plus další hráče, taky zazpomínáme na legendy drnovické kopané. No a taky se dneska něco vyhráte, takže vy jste se přátelé občerství, pomáháte Čeprůdem tady. Řekněme do tribuny A, máme černý stánek, vítřané kotely, nějaké ledové kávy, spousta priváčů, černý stánek, merch domácího týmu. A hlavně Drnovic. Mají tam krásné věci, které si určitě dnes můžete zakoupit na pomátku, právě k výročí 90 let. Drnovické kopané, a proto jsme dneska tady. Krásné odpoledne. Výjimečný den 24. června 2022 slavíme výročí 90 let drnovického fotbalu. Dnes tedy dva zápasy. Aktuálně je za námi první 35 minut utkání All-Stars týmu Drnovic, tedy hráčů, který za Drnovice nastupovali v druhé nejvyšší soutěži a v nižších soutěžích, tedy All-Stars Drnovice proti legendám československé kopané Luděk Zelenka, David Šimon, Roman Gibrava, Michal Jirán, Aleš Kerle, máme tady Romana Sedláčka, autorem druhého gólu, zatím poslal legendy do vedení, ale před námi dalších 35 minut, takže předpokládám, že Drnovice zatím šetřili, zvykali si na to, co legendy ještě umí a dokážou. A jak jsem tady prokázal střídačkou, tak tady padalo, že mají dostatek sil a že samozřejmě utkání je v druhém poločase otočit. Hlavně tady Ferda trošičku. Víc to se dopředu, jo?
jemně to tam řeklo. Ten kdo tam pořád chybí. A mě se to kecá, že nesamozřejmě. Tak, kolik mě samozřejmě mají, ještě pár hráčů na střídání, který už ho vyslavili. David Šimon se tady úplně nezapojil do hry, a doufám, že se namazal, že tady ten novičník se dá hodně dobře opálit. Nepřátelé, hlavní utkání dnes. Týmy z první ligy, FC Petra Trnavice. Rozhodně Radek Druhá dneska nebyl tím na hrací ploše proti zase legenda brněnského kopy. Rozhodně o pomoc. Nemusím prosím Petě Švance, rozdáme od brněnského Mercedesa, který nám představí sestavu právě hostí, tedy ho vyvrnul. A tohleto utkání začíná 18 hodin. Tak já poprosím hlavního rozhodčího, ať se nám opět tým vyslala na hrací plochu, druhý polčas je před námi. A pak, když jste právě teď dorazili, připomínám, že dnes přístupu sem na tribunu A máte možnost si zakoupit bilety, který vás dostane do světa anglické kopané, tedy do anglické premiéry. Jeden z vás dneska vyhraje lístky na limitovaný zápas anglické premiéry k tomu ubytování a k tomu letenky. Isaac Lamanš. Díky tomu, že si zakoupíte bilety za 30 korun, připomínám, a díky tomu, že vylosujeme 10 z vás, který postoupíte do poločasové soutěže, která samozřejmě už ukáže, kdo z vás umí hezky, stylově, hlavně přesně nakopnout míč z velkého vápna, co nejvýše k půjící čáře. To je váš úkol. Komu se to podaří, bude nejlepší dnes. Tyhle ty lístky na americkou premiér je to hlavní cenu pro vás všechny, co jste dorazili, se to zrovna za to dal získat. Jak samozřejmě připravil spousta občerstvení, počasí nám zatím přeje. A nějaký co, že kolem 17. hodin se něco mělo dorazit, ale zřejmě dorazilo tohle. Asi do radši. Tak týmy jsme připravili. Trnavice, pojďme, máme co vracet, zatím 1-2. Ještě jeden hluboší pot. Luboš Lesický na plochu. Rozhodčí může na plochu vyhnout. No, musíme zatejkovat, máme tam nějaké drobné natažení salu. Co se stalo, Luboši? Co se stalo? Svička, no jo. Je to tak, přátelé, už nejste nejmladší chlapy, no? Vy vás tam jednou ví. Ale možná týmy, který hrajou v deseti, kterou udrnali 120 dvojnásob, hrajou lépe, je to. Máme dneska jedné fotbalové střídání, takže pojďme doplnit sestavu 11 hodinový. Ať to legenda úplně neusnadňuje. Přece jenom legendy československé kopané jsou v jemné vedení. 1-2. A to se záhy změnilo. 36. minuta utkání. 1-3. Autorem gólu, pokud se nepletu, Roman Giba. Romane, co plníš? Děkuji, děkuji. Takže konec Trnavické kopané. Kýt, tři kutu. Jinak samozřejmě tyto věci můžete střídat, bude zapotřebí. Teď se nám to trošku obrátilo, takže uvidíme. Bude hrát těž oddaná hrávka, Sergio Sergio. A Kradek Šíl, ten ve středu hry. Odřímakala vedle.
Roman Sedlák, Český Slampatrák, Matyka. S Davidem Zeluškem. Tak, David je dneska přichod, je to tak. Jenom David to uvěříme, že jo? Tak, 4-1. Náskovací goly, právě teď nám ukázal se celské umění, hráč číslo 5, Radek Šíru. Jinak gratulujeme tím taky informace. Rodák z Rumné Prahy začal první ligové smrti sbírat v desu Vršťovické Bohemky. Poté se přesunul na druhý břeh Rotary, tedy rudého trikotu Sparty Praha. Do Spartu přestoupil v roce 2002 do Zenitu Petrohrad, kde strávil dlouhých 8 let. Po návratu z Ruska hrál za Honem Boleslav, Viktorii Plzeň, také v Dolíčku působil v reprezentaci České republiky za 3 roky. Dal 8 utkání. Jinak jeho úspěchy jsou rozhodně se Zenitem Petrohrad vyhrál pohár UEFA. Super pohár UEFA. Pobojí v roce 2008, dále mistr Ruska z roku 2007. Také vítěz ruského poháru a super poháru. A v Česku vyhrál dresu Mladé Boleslavy v roce 2011 pohár. To je okolo 4. branky vedet Československé kopané. Hráč číslo 5, Radek Šíl. Přátelé, když jste dorazili, nezapomeňte stále opakuju ten bulletin koupit a dělo co hrát, hrajeme o to, že se můžete dostat do anglické Premier League na utkání dle vlastního výběru. Slatenko s ubytováním, pěkně proto, o to dnes hrajeme. Tak zakupte bulletin, 10 z vás dneska vylosuje, vybereme a vy se pak utkáte na hrací ploše o nejpřesnější mužku. Tak už si tady ten moment jako nebudeme počítat, dobře. A no. Pěkná fintička, jdeme dopředu. Pojďme na ulice, trošku to snížíme. Jirka Bělohálek, pěkná střela. Škoda. Ještě nám čekal Ferda na nahrávku. Ale samozřejmě nejsme na ploše, tak nevím, co bylo v tu chvilku hodnější. Tak do novice, pojďme bojovat. Já vím, že to je těžký. Proti legendám Československé kopané. To máte tak, když se kluci znají, jsou se hraní. Chcete jim říct tam dál, co jim řadat zase od nohy, zase dobejte ten další, už ho zase nemá. Ale bylo ono, se třeba dobrý Luka samozřejmě udělá, jak jsme viděli. A ve vlastně, takže to může být jenom paní náhodou. Tak, Denky, pojďme, trošku řekněme ten první to. Tak, 3-3. 13 je úplně volná. Pojď, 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 dobře, Ježíš, je to tam! Je to tam! Skoro, skoro. Davide, to si se tam nemůžeš kopnout, můžeš tam dostat mezi nohama. Jedna z nejpěknějších akcí. Mistra převleku, Fernu Karločíka, škoda, že to mi vyšlo. Tak, ale kde jde do útoku? No, on se dláček. Se dal na druhou stranu. Všem Lukáši Randigovi. Pardon, číslo 13. To byl Aleš Kerlej. Na druhé straně to kde vidím. Pojďme více do útoku. A škoda, že ten útok není podpořený ještě někým. Minimálně záleží s rukama, kluci, pojďte, pojďte jim trošku pomoct. Tak druhý, první,
první rohový kout nemali, že by získal. Pěkný Andergel, stylově prstána, Uskalanič. Máme si Škerla, ten hned poslal Romana Divolu do předu z levé strany, zabírá se velmi dlouho jak 17. Na druhé straně čeká na příležitost Michal Jiráň, dostává míč. Ale je tady úplně sám. Tak i legendy, potřebuji ho zdychat, přece na to vedle opravdu velký Ondřej Machala s číslem 8. Hlačka na opět a jdeme z levé strany. A v pravou úplně volnej Aleš Bažán, číslem 6, čeká na svojí šanci. Chlapi, pojďme na Bažanta. Tak co, dostane to? Dostane to. Zbude je hráče číslo 6, přátelé. Aleše Bažanta, tak samozřejmě bude se tento obránce nastupoval za Duklu Praha, za Spartu, i za TJ Vítkovice. Už má míč, ligová bilance, je nějakých 170 utkání a 7 branek. Na obránce slušný, v reprezentační dresu má jeden start. No jinak v roce 1991 se Aleš Bažanta stal mistrem ligy se Spartou Praha a je také dvojnásobný vítězem poháru v dresu Dukly Praha. A opět krásně čeká zahraničí připravené, co tam kluci na druhé straně vnější. A pěkně myšlený. Na Radka Šíla, můžu si Radka nevyšla, nebo teď se můžou jít do Duklu. Akorát nemusí podpořit jedně záloha. V těch třech se to nedá. Takže 3 na 3 proti legendám to nebude. Krásný centr. No! Čeho chýbalo? Robert, Robožan, Robert, krásná hlavička. Hezký center z pravé strany, děkujeme za to. Mohlo být sníženo, tak Vinovice pod nás, pojď ještě jeden gol přidáme. I my to vysuneme, nepustíme legendy za polovinu. Jan Fiala taky při chuti. Mimochodem, když už to nemáme s číslem 3 Jana Fialu, si pojďme připomenout. Rodák ze Slavic na Olomoucku, dnes na Valeju Bránce vyhrál 12 sezon za Duklu Praha. Bez Duklu 305 ligových utkání, jinak to je násobný mistr ligy právě za Duklu Praha. Bronzový medailista z italského mistrovství Evropy v roce 1980, to jsem ještě nezmínil. Minuta utkání. No už je nejvyšší čas, jdeme víc snížit. Mám to 3 gólu. To dá z levý strany, to nestartuje. A nastoupil nám hráč s číslem 14. Vítězslav Zbořil. A vítěz je známý svými rychlými sprinty, takže... to bylo. To byla ta posila, která nám chyběla. To veřejná obrana. Hamburger, nechal Hrachovišní dlovy. Co vy myslí legendy tentokrát?
jmenovaná sedláčka, ten se zavířil a těsně vedle. Přátelé, klidně můžete použít ty ruce, jestli se vám nějaká akce bude líbit, tak to škodme stále. Přece jenom není to jednoduchý pro legendy československé topané, ani pro All-Stars Team Krnovic. To počasí po letech si zase někteří zahrajou. Tak. Trošku rychlejší to chtělo. Oldo Machala to vychytal. Krásná kombinace. Pozor, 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 těličko, těličko. Číslo 5. Radek Šíro dneska naběhal zatím nejvíc rozhodně. Je nejmladší v týmu legend. A domácí brankář. Tam vrtíček. Vychytal to tu příležitost. Zbytí od ní mohu. Tak jenom více pojďme. Takže už příležitost. Pro domácí Danovice. Přímej kop. Tak, chystá se mu Prošnosický s číslem 12. To je zvláštně postavená zvyk. Pěkná střela na brankáře, Luboši, dobře, dobře. To má první střela dneska, to se podá. Zacentrujeme to. To bude. A dobře jde na lice. Trošku šli víc dopředu. Vytáhli se. Na polovinu soupeře. Dobrý sprinty s číslem 11. Peťa Měřínský dneska hezky lítá. Peťo, hlavně vydržet, jo? 20 minut na skon. Ano, to je těch 20 minut, které nám chýt dokonce výborný sprint. Krásná nahrávka mířená Michalovi Ráňovi. Tak, jenom se jdem zleva. Nemá se to. Zkusíme to, kdo nabíhá. Výborný balón. Jiří Bělohlávek, krásná šance, je to škoda teďka. A jo, no jo, tak tady jsme čekali pěkně na půlce. Dan Brníček, výborně vyběhl. Tak jdeme se pojďme střídat. Krásný útok jste viděli, to je na Matějovu. Záda, pozor. Přiznám se, že zoubka na ní, kterou to bylo moc vidět. Kontrolička má své šanci. Marian Berger taky říkal na offside, ale nebyl, to jste jen nový. No, no, bojujem. Tak Drnovice teď trošku koušou. Mamky byla se pustil, že se bude nahrál. Aleši Škarlovi, vracíme zpátky na Radka Šíla. A jak říkám, David Zoubek čeká, kdo je punce. Pěkný pas, jmenovaná Gibonu, to vyšel. Záda, tak má, dobře. Výborné vypuslení. A jdem! Dva na jedno, pojďme ruky! Yeah!
je to jasný chrán. Poprosíme rozhodčí, že si nezváží situaci, dáme vydat rozhodčího, podíváme se na to znovu klidně. To byl jasný podrukovej kol. Tak hlavně byl předná v pořádku. Nevím, co to na něho čekalo. Protože to byla výjimečná situace, která se tak nevidí. Přátelé, Frida Karlovčík je v pořádku, prosím, propaž pro něho. Krásný ústav. Pochvalu z sebe sama, ano. 54. minuta utkání, takže 16 minut konce. Renovice 1, Legendy Československé Kopané 4. Krásná to tady opět rozehrávají, doufám, že už máme kód na hlavní utkání, které startuje v 18 hodin. FC Petra Krnovice proti FC Bobby Brno. Od věcí rivalové, tady na hlavním stadionu se potkali ještě třikrát. A k tomu samozřejmě legendy a výborná vychytávka. To nevím, co tam ten pomozí viděl, ale rozhodně Rogoža v životě nebyl v offsideu. Jak je možný, že dneska? Chlapi, pořádně, musíme pískat. Samozřejmě ta nahrávka měla přijít trošku dřív, nechci tam jako... Nechci tam Ferdovi už nějak sáhat do Svědomí, myslím, že to máme stavnou brýle. Tak, chlapi, stínačka, pojďme. Dobře. Dám Brtníček, dobře, jeden z nejvyšších brankářů ve střední Evropě dneska. Zastupuje Brankou Brnovi, zatím to máme držel. Krásně jsme rozehráli. Tak, pojďme, Denovice, z pravé strany. Tak to tam posuneme na hlavičku. Šestka. Krásná střela. Honza byla výborně, Honzo. Opět jenom poprosím, tak jak učíme mladší přípravku, nestřílíme na brankáře, zkusíme to v pětničce. To pak přijde, to pak přijde. David Zoubek. Přátelé, Ferda střídá. Desítka si to zdrpečinula. Ale i to stačí. Brnovicím stačí málo, jak se říká. Tak, David Zoubek, krásný zpracování. Prvá Mimola. Aleš Bažant. Krásně na Radka Štíhla. Vzadu jak Fiala se slunci, ano, byly tam hezky. Aleš Kerle dostává míč do veskany. Zubek. Dobře. Pojďme, dobrý sprinty, chlapi. Ono se pojďme, sprinty, jako fakt sprintujou. Není to zadarmo. Honda se potřeba trošku dobří fakala, děkujeme za to chlapy. Tak hlavně opatrně v tom vedru. Ricky, pojďme ano. Hoda, lepší soudra. Hoda, tak něco vtá. Jan Berger právě teď míče. S číslem 2 doplníme Janu Bergerovi. Se Škodou Plzeň do klubu Praha se dostal do Sparty, kde prožil nejslavnější část kariéry. Vize 240 na utkání, 43 v letech za repre, 30 utkání, 3 branky,
se Spartou získal 3 titul mistra ligy, olympijský vítěz z roku 1980 v Moskvě, dále v roce 1980 bronzový z evropského šampionátu, je jako služby Jana Berga hodně stále v roce 1983. Královský klub Real Madrid, ale zíky odmítl v roce 1990 odešel na 9 let do Švýcarska. To je kariéra Jana Berga, hráče číslo 2. Tady skoro 10 a ten novice opět utečí. No, dáme ho tam, krásný pas. Lubor Znosický, Luboši, krásná střela. Konečně to nebylo na brankáře, ani do branky. No, to přijde. Čekáme na třetí. Tak vynovice, pojďme, snížíme to, 1-4, to ne. To jsme zvyklí, že to věcí dělám góly. Vemte si Radka Druháka, který toho cítil. On v zlaté éry Vynovic. Krásný pás na Aleši Škevoro. Podání Davida Zubka. Ale na Romana Vybala už to nedorazí. Domácí brankář, na vrtníček, dáme výkopné, nepojme, dáme výkopné, dobře, tak ne. Tak pojďme z levý strany, Ferda se nabírá, dobrý, a pojďme na podpoře trošičku, a je tam toho nahrá před to bránu. Dalo 18. hodiny na Ostravka jedné zlání utkání v CZ Televice, FC Bobby Brno. Se zkuš máme kompletní, takže nám nic po tomto utkání nebrání, aby to všechno nachystali. Samozřejmě to bude předcházet vystoupení roztleská na domácích Vinovických. Momentálně hrajeme utkání o Stars týmu Trnovic, tedy hráčů z druhé ligy a nižších soutěží proti legendám československé Kopané. Za 70. 80. hlavně, no! Ne, zastavili jsme to. Další rohový kop. Jak se říká, dva rohy, jeden gol, že jo? Tak platí pořád. Tři, dobře. Už jsme měli tři.
Tak velice už měli 30 dní na panu dole. Kdo se o to postará? Na Davida Šimona je to bude jednoduché. Tak, David Zouber. Výborný obrana, pomůže tři. Dobře. Chudák, u toho mám plný brýle, jak vidím. Tak skoro nahrávky, která padne vedle, jak už to v tomto případě tato. Roman hned dal z nohy, stejně tak Radek Šíro, hned se postaví výborně. A úplně volný, jak to má vypadat. Tak dáme to tam Zobkovi, čeká tam to. Gornian Fiala, pardon, Roman Sedláček je tam. Jan Fiala, až teďka si sledci, krásná práce nohou. A šup, Roman Sedláček. Romane, my jsme čekali, že to bude rybička. Romane, to bylo na rybičku. Dobře střehode, Trnovice pojďme. 65. minuta. Rosický je vzdušený. Robert Škoda. Krásná souhra. To jste zvyklí. Rosický Rogožák. Škoda Kalevačka. Tak, není všechno konec, ještě 6 minut necelých. Jan Fiala si nabíhá, dostane to. Návrtníček výborně hnedka zrychlil to, rozehrál na levou obranu, s číslem 7 přebírá. Luboš Nosický, Dušan Šlanová míč. Je to tam, to rozhodně nebyl offside. Ferdo, pojď! Ferdo, to musí! Bok Rogožán vzítil! Pro asistenci Ferdu konečně se podařilo. 66. minutě. Jenovice sníží na 4 a uvedu Robert Rogožán. A my pojďme si chceme vyrovnat, pojďme na půlku. Je to tam, vždycky dragon. 5 minut, to se může stát. To se může podařit. Že by Zoubek chtěl přes půlku to tam našít. Vypadá na to. Dobře, já přijávám, dobře. A ono se podařilo. Pojďme přes střed. Zrychlej, ofenzivu.
i počet přihrávek, samozřejmě rychlost. Zřejmě chtěl vyspat soupeře celé utkání. To se možná vyplatilo. Herman Vidal bojuje na levé straně. A měl si krásný prostor. Jan Fiala s výsledci. Na druhé straně úplně hlavní David Zubek. Dává Michalu Jánovi, který už to tam poslal. A Herman Vidal pořád bojuje. Roman Sedláček. Odkrok od brány, dá vrtíček. Tak David Zoubek, hazování okové. Jsem šest přebírá Aleš Pařád. Velek Šilo. Co se mi myslí? Do Michal Jirán. Do Michal Jirán. A stisne pět levejší rok. Krásný centr na zadní, Jan Fiala, hlavičkou, za dva! Přátelé, tak to byla ukázková akce, krásný centr, děkujem. A Jan Fiala, krásnou hlavičkou, zvýšili náskok legend Československé Kopané na 3, 5, 70. minuta utkání. Uvidíme třeba za Brnovice. Že by gol alias Šik přišel ještě. A jdeme do finále. Zřejmě jeden z posledních útoků. Už se nebude konat. Přátelé, končí nám dnešní první utkání. 18. Brnovic, který hrál si druhé ligy, jak už řekl, že Olympic hrál Československé Kopané. Kde jsme mohli vyhrát se Davida Šimona za legendy. Jana Berga, Jana Fialu, Lukáše Artiga, Radka Šíva, Aleše Pařáda, Romana Kimolu, Oldřicha Masalu. A dále to byl David Zoubek, Michal Jirák, Aleš Kerle, také Luděk Zelenka, nebo s číslem od nás Roman Sedláček. Děkujeme za krásné utkání, pak byla nám 80 minut celkem 8 branek. Doufujeme, že takhle pěkně to bude vypadat i večer, tedy do 18. hodiny. My si vůbec dokážeme představit to, že by nepadlo 10 branek dneska. Jo? Takže se to bude krásný. Já ještě jednou prosím poplesk všem aktérům tohoto utkání v červených dresech, legendy Československé Kopané. Poděkujeme, pánové, že jste dorazili. Výročí 90. let se mi Brnovic. Uděláme samozřejmě nějaké pobočky. Máme tady novináře, takže chlapi. Nějak se pěkně nachystejte na fotky, času máme dostatek. Zjiště zatím úplně volně nemusíme, ale za minutu už ano. Tak přátelé, vy, co jste dorazili, krásné odpoledne na výročí 90. let brnovického fotbalu. Vás všichni vítám tady na stadionu Brnovicích. První utkání máme za sebou. Legendy Československé Kopané zvítězili 5-3 proti domácímu týmu Mostu z Brnovic. To další utkání FC Petra Brnovice a dnešním hostem samozřejmě legendární tým a věčný rival Brnovic, FC Bohumí Brno, nezbudně se to opět nastoupí, čeká na setkání standardní 2x45 minut. Oba týmy se vidí po nějakých 7 letech, kdy jsme tady v Brnovicích taky slavili v roce 2015. Ale to se to o to výjimečnější, že brnovický fotbal má krásných 90 let a proto jsme dneska tady připomínáme, jestli jste chtěli na památku nějaké předměty, nějaký merch, tak tam vzadu za branku, jak tam vidíte postavené to dětské fotbalové hřiště za školičkou, tak tam máme merch pod tím červeným stanem. Dneska míchané kotvěry, spousta piva pod tečem pro hudem a ještě chodeče, co se bude vykládat, ledové kávy, to všechno je tady dnes. Ale hlavně, pakliže si zakoupíte bilety dnešního utkání, kde máte spoustu informací o domácí tým o těch oslavách, jak se to dřív tady jmenovalo, kdo tady působil,
co říkají hráči, kteří dneska třeba budou hrát o trenérské týmu a vůbec fotbalu, tak si zakupte bilety za 30 Kč, navíc je sosovatelný o dva lístky na komunální premiér do Anglie, kde se budou můžete někoho samozřejmě vzít a užít si to i s letenkou, i s ubytováním. To je dnes hlavní cena. Předtím bude předcházet slavnostní ceremoniál FC Petr Denovice a samozřejmě FC Bodo Brno se dnes utkají.
Dámy a přátelé, ještě jednou krásné odpoledne. Pátek 24. června, to je dnešní den roku 2022. Vítejte v Brnovicích na fotbalovém stadionu. Dnes slavíme 90 let brnovického fotbalu a za malý okamžik začínáme úžasné utkání. Ovšem ještě předtím mi dovolte na hrací plochu pozvat krásné mažoretky pod vedením Táni Součíkové a Míši Puchové. Jdeme na to!
Lambrechtíky. Máme tady Erika Dostáka. Petra Křivánka. Je tady Peťa Švancera. Libor Dešek. Je tu Karel Janušek. Jasně. Karel Mejzlík. Další vole cestově Brna je Patrik Šígl. Jan Palinek, přítomen je Roman Široký, za Foky Brno nastupuje Vladimír Kaloubka, taky je to Martin Doležal, máme tady Jana Krousila a Karla Krouku. A jestli to máš pohár, tak samozřejmě. No a jdeme se podívat na domácí, tedy FC Petra Brnovice. Nastupuje v této silné sestavě. Takhle, v 9 večer končíme, jo? Pavel Darcuch! Jsou pan Karel Vila.
Pane, děkujeme, že jste vyrazili. No a pojďme si představit taky trenéry. Tak přátelé, trenéři jsou zatím schovaní, ale já začnu. Karel Janůšek! Tribuny poklesk! A jdeme ještě
Koníček, kolo, jestli můžu poprosit. Hrna zůstává. Šanci, vyjej si to tam. Tak, Drnovice na druhou stranu, pojďte tady se skládat rovnou. Ať jsme připraveni a musíme začít utkání. Ta červená, je to tady. Potlesk pro Duby Brno! Vidíte, můžete rozličit. Brno je se trošku víc. Mezi tím postavili Drnovice na krásnou fotku památečník 90 letů drnovického fotbalu. Tribuny, pojďme udělat trošku atmosféru! Krásný to je! Krásný to je, Drnovice! Ten se musí si chlapi! To bude hodně stříhání, na to bych budu mít dneska Drnovice. Ale předpokládá, že je prvná pár hráčů navíc. To je krásný utkání. Jak jsme si řekli před zápasem, dneska to bude rozhodně víc než 10 branek. Kdyby nebylo, tak to protáhneme i na 120 minut dneska, jo? Jinak klasický utkání, dvakrát 45-40. Mám, přátelé, teď ještě poslední příležitost, abych nezapomněl, v dnešním utkání byl vydán speciální telefin. 90 letům trnovického fotbalu, který jste ještě nemáte velká chyba. Tam u vrátí přístupu na tribunu A si ho můžete zakoupit. A tenhle biletin vám jednomu z vás umožní výlet do anglické Premier League na jakékoliv utkání si vyberete. Důležité je, aby jsme vaše číslo vyhlásili ve 40. minutě. Vy se následně zhromážíte tady za, řekněme, střídačku domácích a následně o poločasové soutěži si vystřílíte vítězství a výhru právě vstupenky, nejenom vstupenky na libovolné utkání anglické Premier League, ale taky samozřejmě letenky a ubytování. Připomínám pravdě osoby, to je dnes hlavní výhra, takže zakupte to lety, zapamatujte číslo a hlavně buďte připraveni, že to vaše číslo můžeme samozřejmě vycknout. Připomínáme 40. minutě utkání. Aktuální čas 18 hodin 13 minut. Rozhodčí jsou připraveni. Za chvíličku jdeme na to. Jak se s vámi dohodli?
sedí na křídle. Zdravím, že to dávají, že se budou učit, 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 že se
36 branek České rozhodně přikuti modrým týmu Trnavic. V současnosti hráči z Mosteru za hranice Česká vrtu působí jako generální manažer Kouprovní Hradecká hala. Nechal se krásnou zbroji. Dneska má to pojist cílat. Poslal dál. Teď jsme skvěli
Sebral Branda, na to stále na středu. Střídání posílá Stoncího. Ten vlastně jediný, co dělá, tak vždycky to čeká, že ho někde v rohu. A druhá strana. Single Palínečka, dcera zase. Vyjádření těch hráčů, kteří proti, anebo za, kteří se hráli.
a to má samozřejmě možnost získat dva lístky na jakékoliv velikosti vybrané utkání ze Premier League. Ale je potřeba mít karty na čekat na zhruba 30. minutu. Budeme se připravit. Thank you.
přátelé, víte to, v Brně stačilo vystřídat jenom z Lancelu, no? A jako. Budeme říkat, jestli čísel, výherní hrovinu, ještě máte za kupce za 30 korun, můžete se dostat na libovolný kladý běru zápas anglické Premier League. Pohle nějak zavadil, Nikola. Pěkně prstová, pracovala.
tak se divím, co to bylo za míč. Nevadí. Výšek Majer, na druhé straně. Dostává Výšek. Kdo si říkal přehrávkou, mají. Nikola, zkusíme? Ne. Zase hodil míče. Rengelbes, Jožka Majer, krásná slova. Pěkná střela, hezký gol. Jste na celé porovnání, přátelé, nachystejte si vyletěli poslední šance. Hrvazí, Kolák se jednou dočíkou přebírá zprava a v hrnu bude to pak rohový kop. Jednou je třeba střídání, Pavel Zavodil. Pan Jarky Zdory, stejně tak už já. Rozhodování Majoroš Kolegra.
Pardubice. Maniatis. Čehojka se hezky naběhl. Zuzgalo. Thank you.
Tak prosíme, bilety mi stísli ještě jednou 15, 693, 188, 62, 249, 397, 289, 360, 101 a 378. Pozdravte se prosím, kde stíhajte domácí. Po prvních 35 minutách aktuální stav FC Dranovice, FC Dobrno 1-3. Tak přátelé, máme první poločas, se dá nějaká 15-20 minutová přestávka. Já bych tuhle chviličku předám slovo Pavlu Volovi za organizátory dnešní akce 90 let. A tým FK Dynamice mají samozřejmě pro vás pár věcí, které se tady v průběhu poločasu, poločasové přestávky budou předávat. Tak poprosíme ještě jednou číslo biletinu. 693. 15. 188. 249 a 360. Prosím, pojďte za námi. Chybí piloty číslo 15, máme tady přátelé 15 na pilotinu. Dorazte se za námi, mělo by vás být celkem 10. Tak poprosíme, až se odeberete za Zbyňou, už čeká věciště. Já přátelé předám slovo za organizátory, Levka Dynamice, mikrofon Pavlu Volbovi, který vás povede takovou oficiální částí. A zvyšte, bylo to pěkné, bylo to zajímavé. Děkujeme. Dobrý podvečer, dámy a pánové, dobrý podvečer vám všem, kteří jste si nenechali ujít tuto mimořádnou státnostní akci tady na stadionu v Dranovicích. Přiznám se, že mě mrazí v zádech, ale je to takové to příjemné mrazení, podobné tomu v 90. letech a na přelomu tisíciletí, když fotbalový klub FC Petra Dranovice vybíral k svým prvoligovým zápasům na tomto stadionu, třeba i proti soupeři z Brna, kdy byl vždycky plný stadion a všichni se na tento zápas těšili. Jsem moc rád, že se nám podařilo dát dohromady tak početná družstva obou týmu a věřte, že to nedalo moc práce, protože všichni ty kluci přijeli moc rádi a my jsme jim za to hrozně vděční. Mám tu čest poděkovat všem, kteří se na této dnešní akci podíleli a začnu týmem FC Nový Brno. Kluci, moc děkujeme, že jste nás to nenechali, že jste přijeli a zúčastnili jste se této akce. Chci poděkovat Petru Švancarovi, který byl vlastně součástí toho organizačního týmu a pomohl nám dávat dohromady jednotlivé hráče. Petro, děkujeme. Kluci, díky moc, pojďme z Kroměříže do Brna. Stejně tak chci poděkovat domácímu týmu FC Petra Dranovice. Tolik hráčů jsem neviděl, je to super, že vlastně přijeli a nenechali si tuto akci ujít. Všem vám moc děkujeme. Chci potlesk samozřejmě, omlouvám se, potlesk.
na trenéry, nebo můžete trenéry, funkcionáře, chci zmínit i zaměstnance, kteří tady pracovali a kteří jsou tady mezi námi. I jim patří dík za to, že byli významní této fotbalové euforie. Potlesk, prosím, Igor. Dále chci poděkovat fotbalovému klubu Trnovice, který vlastně se podílel velkoměrou na organizaci. Kluci, moc děkuju. Trnovice v těchto dnech slaví 90, myslím, fotbalové Trnovice slaví 90 let výročí, proto bych jim chtěl popřát i myslím si za všechny aktuály tohoto utkání, aby se jim dařilo minimálně do dalších 90 let. Takže pokles pro FKR Trnovice. Poděkuji i obci Trnovice a tím hlavním, komu chci poděkovat, tak jste samozřejmě vy, diváci. Moc děkujeme, že jste dnes a vlastně i v minulosti byli součástí této fotbalové euforie a nikdy na to nezapomeňte. Je to výjimečná událost, která se tady v našem regionu stala. Zatleskujete si taky. Poslední, komu chci poděkovat, je Zbyněk Zbořil. To byla hlavně jeho iniciativa, jinak by se tady ten zápas neuskutečnil. Zbyňku, děkujeme. A teď už předám slovo Pavlovi Jelínkovi, předsedovi fotbalového klubu Trnovice. Díky, mějte se hezky. Dobrý večer, dámy a pánové, jsem rád, že v tomto roce, když slavíme 90. výročí organizovaného fotbalu ve Trnovicích, se podařila tato akce, všem na to děkuji vám, že jste na tuto akci přišli. Věřte, že když teď skončil profesionální fotbal a přešli jsme do amatérských podmínek, kterých jsme už 15 let, tak by bylo jednoduché ten fotbal v Trnovicích obnovit, udržovat tento stánek, za což děkuji obci a děkuji hlavně těm všem dobrovolníkům, kteří se na tom podíleli, kteří to tady udržovali, ať už jsou to hráči, trenéři, funkcionáři. A výbor se rozhodl dnes tento slavnostní den vyhodnotit pět lidí, kteří z těch 15 let měli bez těmi být ten stadion a ten fotbal nefungoval. Já bych chtěl tady přivítat na trávníku paní Emilii Maršálovou, paní Martinu Váčovou, inženýra Daniela Prdnička, pana Jaroslava Nováka a pana Oldřicha Věma. Já to rychle jenom uvedu. Paní Emilie Maršálová od roku 2007 prodává lístky, byla na každém fotbalu a bez ní by vlastně ten fotbal, bez ní by to nebylo ono. Paní Martina Maláčová v té profesionální době byla na ekonomickém úseku a dodnes nám dělá účetnictví a prostě by mi to takhle šlo. První předseda, kterýho si zvolil výbor, kterým je Daniel Vrtníček, který hrál, trénoval, staral se o trávu, staral se prostě o všechno. Pan Jaroslav Novák vlastně přes něho vás tady oslovuji, protože od začátku se nám tady staral o internet, o to zvuk a aby jsme se vždycky slyšeli a aby soupeři a diváci slyšeli ty nákladní sestavy. A poslední pan Oldřich Ben, který nejenom že hrál, ale
nestaral se tedy o ten bránu, stál se z něj specialista na závlahové systémy a strávil tady mnoho svého volného času. Byl bych rád, že jste ho natleskali. Vím, že by bylo další spoustu lidí, kteří by si to ocenili, nezasloužili, ale to zase necháme na příště. Děkuji. Přátelé? Ne? Cíne? Tak, já víš? Chlapi, musíte to zvládnout? Přátelé, přecházíme na dneska hlavní soutěž, a to soutěž o lístky na Premier League. Z vás, který se může vzít kamaráda, a jedeme dvě kola. Máme prvních pět hráčů, jejíž úkolem je kopnout míč na středovou čáru, ten míč, který bude nejblíž čáře. Tak postupujeme do dalšího kola. Chlapi, jdeme kopnout. Tři, dva, jedna. Pojďme na to. Nechytáme na míče. Tak já poprosím všechny ostatní fotbalisty, co teď popali za našima rozkrskáčkama. Děkujeme vám, pánové, postupně do finále může jenom jeden. A poprosím druhou pětku. Holky, trička tady, smíte tady, u našeho trenéra pana Živalého. Dejte tady tričko, další čtyřem, který nepostoupili, pánové, děkujem. Dobrá práce a nachystaná druhá pětka. Pánové, poprosím pánové na velké vápno. A odstav. Tři, dva, jedna, jeden. Každý vydá jednoho. Tak to je. Super. Tak vrátíme do vody, stačí jenom dva. Našim hostiskám, vyzvedněte si esy, tyčka z kynabeckého fotbalu. Chlapi, jeden jediný pokus, jste dva finalisti, jedeme o lístky na premiéry s přestáním s letenkama a o možnost vyhodit se s trenérem České republiky Jaroslavem Živalým. Jdeme do startu, tři, dva, jedna. Nechytá. Vy máme pásmo. 750, tedy 7,5 metrů přesně. Nechytá. Pod středu míče. 690. Tak, gratulujeme. Prosím jméno. Honza Rusák, přátelé, slavný moderátor, Jan Rusák. A my gratulujeme ještě jednou předání krásné letenky lístku na Premier League Janu Rusákovi, co víc si přál, čo? Než to předáme teď Pavlovi, protože máme ještě jedno vyhodnocení. Fotbalový klub Brnovice by rád využil tuto příležitosti k tomu, aby jsme vyhodnotili hráče naší mládeže, konkrétně starší přípravky. Starší přípravka zvítězila ve své soutěži do přeboru a trenéři starší přípravky Brnovice rozhodli od nejlepší tři hráče.
poprosím Jardu Šilhavého, poprosím Jardu Šilhavého, Jarda Šilhavý předá ceny nejlepším třem hráčům starší přípravky Drnovice. A jsou to tito hráči. Nejlepším střelcem se stává Richard Vlček! Ríšo, gratuluje. Než buď nejúžitečnějším hráčem se stává Dominik Kolář! Dominiku, taky gratulujeme. Posledním oceněným, a to nejlepším brankářem, se stává Daniel Kohl. Danielu, taky gratulujeme. Moc děkujeme za pozornost. Děkujeme. Tak děkujeme trenérovi České reprezentace, možná jeho budoucí svěřenci, Jaroslavu Šilhavému kluci. Za mě taky? Tebe ne. Jsi brankář, co máš za sebe? Prostě. Dobré, děkuji. Dobrá práce. Tak ještě si budeme podporovat toho, no já poprosím, oba dva týmy, opět můžeme nastoupit na hrací plochu, poprosím přípravky kluci, stáhneme se z vlaky. A jak chce do Drnovice, tak chce do Brna. Čeká nás druhý poločas dnešního utkání. 35 minutový, ve kterém prozatím vedou hosté, tedy Bobby Brno 3-1. Po prvních 35 minutách bylo pár krásných okamžiků, Drnovice byly ve vedení, hodili jednou hodu. My jsme je pak přebrali hodně, že Brňáci, měli jsme tady zvukovou kartu, samozřejmě. Dojeli je naše dotečkace, protože co vás říká, kdo je půl, ještě nevíme, rozhodně střídání stran. Nikolik střídání střídaček. Thank you.
Rázem, Petr Vícero, Miller, Schindler, Veskaner, Petr Žila si říká, dostává, Šustr, Vasa. Trošku natažený snad, co tohle? Nemusíš běhat tohle. Vícero dostává, tak Jasně. Dostalo,
rozkládání připravené auto. Sotrky nevyslí. Honza Baránek. Ale tam. Těsně ho napem. Dobří. Top. Valachovič,
Majoros. Zaradil včas, jako vždycky upozorněme, že bude fálovaný. Jinak za tohle připomínu, že dresba všech těchto 12 desů, které jsme vyjmenovali, hráči jako nebo všech obocetkrát, taky peníze z této dresby budou na konto pro děti brankáře Martina Šustra, který tragicky zesnul v 1.30 v Brně, posláš se s kamionem. Odchovanec Signy hrál za Baník, za Zvolenku Brno, že budeme rádi, když zůstaňte. Romane, prosím tě, vybalo nechte střílet z větší vzdálenosti, pořád je nabitej. To tam sedne. Do všech čeká, jak jsou příležitost. Dostanej. Vanderčmík. Vyber Vašek, Pavel Šustr. Vašek. Pardon, Dostálek. Samozřejmě. Tomáš Kolář. Co vy myslí? On to umí. Zřejmě držení, rychlá rozhrávka. Rychlá dostává tam pěkně šel. Výborná práce domácího brankáře. Tomáš Bernal, výborně doma. Prvý Brabec. Pavel Zavadil. Jožka Majorov. Zase si s tím hraje. Tomáš Kolák, Petro Kulíč, Mezdík, Prindel po pravý straně dostává. Libor Došek, dostane míč. Ne, pička! Petro dostává, ne, dostává se mu. Já mám Petro, že má skvělá práce. Tak, to je se do Libor Došek. Dobrý Šustr už nemůže, ale pořád běží. Druhá pravá strana, krásný na randu. Pavel Zahradil dostává, zkusí to. Vybala, na levé. Zavadil. Zkusil to. A je už. Dostane randa. Ne, ale je sám. To už jsme nevěděli. Pavel Zavadil, zkusíte mě, Vybala. Na zadní tyč, randa, pro. A je druhý celý můj krok. Erik Brabec. Červenka Majoros. Jsme připraven. Tak co, dáme to dál. Bachatej na sídla. Červenka, Brabec. Udělej si místo. Pojď. No, bez králičů. Bojí to, bojí to, pořád to bojí. Vyvolá. Petržá. Hrnalice, chceme nějaký gol už? Hlavka, pojďme! Jo! Nevýrazná akce a první vedle českýho. Vlastně chytrý. Poprosíme Trusila, vidíš tady kousek, to nedělají na vlastního. To je Goliáš na chudáka. Davina, chudáka. To je Brno, má to teď zase do své reži. Taky stále na první soupeře. Kterou problém střídám, to je Danilo. Červenka.
Marian, jak si tady říká, umíš? Tak si práce dává. A Kanadice. Červenka. Roman Kybala. Krásný gol. Tak jde. Karel Kylpa. Pavel Nepřezdo. Patrik Sigl. Karel Kylpa nechává se sám. Pěkná akce Brna. No, Brněnský, typický Brněnský koncovky, no, tohle. Randa. Kučer rozhladil. Randa střídal z Hruňáka. Pavel neviděl. Kučer na míče. Předovka nic, nevyšlo. A máme hazování. Vybál. Volně a volně, druhá strana, kluci. Podržela. Dře. Ale hezky zikleně. Tak, teď si zikleně vrátíme. Patrik Sigl, to mi říká na pravé straně. Tam zaprosil, on zaplněk, další stru, díky, pekný gol, Tomáš Prola. Odsajdová situace, tak děkujeme, za míč, a jen Červenka zavadil, Bohuňa, skvěle, a dobře, Petr Žená. Pěkně vybojovaný a na zelu. Druhá strana. Říká ho nevedla? Ne. Po pravé straně Libokošek. A Kroupa běží. Dostane? A Liborovi už ty se k tomu zbíval. Tak to radši vzal. Opričí gol. Zjistí si situaci. Pavel Mezdík. Rusl, Šustr, Havina, Pancera. Tak, jenom za tím Hrouka. A zase, tak. Tak já dostal, prostě jak začínáte na to. Tak. Je to skoro stejný. Učera Kuče. Radím ho. Krásný škůz. Petr Žema. Vybala. Červenko, dobře kluci, tak ho poté nedám. Kučera. Vybala. Ostrý na nima holuba. Ale to máme. A Brno hned rozehrál a jedeme. Proti mu. A to říká Radí. Tomáš Kola. Richard Dostálek. Co mám víc? Na levou na Karla Kroupu. A to zbývá se Chalupka. Vladimír Chalupka, výborně si to rozdělal. Karel Kroupa. Tak co z toho bude? Jedná obrana. Dostálek. Došek. Došek. Ale za nás je to jedno utkání. Hrdne zvučné záškodné na 4 a bude to Vladimír Kalouka, hráč číslo 15. Kdo
Tak zatím jinak připomínám, maminko, že jste chodili na toto červeného stadionu, co podával merch výročí 90 let Brněnského fotbalu, tak chtěli jste trička, už tam jsou. Už dovezli, takže trička, pokud budete chtít, s krásným logem Trnavic, výročí 90 let. Už jsou přítomně, tak se můžete zakoupit. Jinak připomínám dražbu dresu po funkci utkání. Hrajeme 70 minut, 2x35, je 58 minut aktuálně. FC Petra Krnovice, FC Bobu Krnovice 1-4. Radim Holubiče neprotlačil, co se nám brousila. Lidka Nestále přebírá mít pořád krásný přehled, takže jedin pod Došek, co se nám říká. Došek opět. Ale jako těch 200 kg bez pasů dát, to dá zabrat, ne? Fal pro tomu hlavu zemí, Tomáš a Zabravy ho znamená jasný pokutový krok. Odejdu. Asi následní pořadí přivánek, zřejmě. Ne, víc si staví. Krnovice, nedáš, dostaneš, jo, Milenko? Vykal nehodá. Honza Baránek, na druhé straně, Zavadil, Ričarenko máme, přesouváme. Martin Miller, chytí to, výborně. Až tam Červenku, výborně, a Červenka přebírá. Krásný lopat! Jo! Jo! Změníme se už má řeky Žukovou. Mezlík střílá šestra, respektive obráceně. Já doplním Dovinovi Červenkovi od Koravy 2. Tak 270 cm utkání za 12 sezón, to bylo v roce 1996. Po 4,5 letech odešlo do paní Kuska, jinak za dobu co vyhrál 108 utkání, střel 15 branek. No a současný trenér Hanácké Slávy je Kroměříž. To je Hroňa Červenka, je to třetí liga, i když Kroměříž měla, už jim rok, dva roky zpátky, možná to bude co do nich bude. Vítězka na brusek. Petra Červenka, krásný gol. Nebo to nedoběhlo. Výborně to zahadil. No, brusu je vysoké. Ze Kučera Pavel chytí, nechytě. Tak přátelé, jedna taková důležitá věc. Ondřeja stejně se střelí. Dobře obrana, už Červenka, Víček. Tak jedna taková důležitá věc. Dneska, přátelé, slaví svátek Jan Krejčí z Lipovce. Je tady dneska s náma. A my mu chtíme pogratulovat k narození dcerky Lucinky. Takže gratulujeme Ondřeji Krejčímu. Hned ke svátku, taky k narození dcerky Lucinky. Aně zdravá. Tak připomínám dražbu dresu. Miroslav Kamlec, Jaroslav Šilhavý.
Králík, dnes Radka Budováka, Roberta Kavky, Miroslava Hleňáka, Josefa Majera, Josefa Majeroše, Švancího, taky Richard Nestár, Malina Hruška, Jan Kůsla, Roberta Přidáka. Pět od nich do nás myslí v televize. Dnes po skončení utkání, to navíc bude na dobrou věc. Veškeré peníze z výtěžku dresů na charitu, na gokto, hodiny brankáře Martina Šuška, který nám tak offside, zahrávají novice, zároveň pán střídání, byl Harry Brabec. A pan Zavadil. No, protože má. To je krásný super. Jedné. Není každý den posvětění brána. Těžký. A domácí fotbal je to 2-4 krásný gól. Ten na své druze. Musí se vědět, kdo se stres. Nebo se. Vrošek. Velký úplán. A Pirošek. Běháme, já mám pravdu, kdo mám zvládání. Kruta mám Poláka, Doška, Šídla, Polák Dumo na Kobelkou. Takže tam se na vás škoda. A hrátky, aby nejvíc mají. Tak, já jsem už to čeká. Já mám Richard Dostálek.
Maláňovou, Tomášková, 21. Sýpuje pátu zranku 68 minutě. Doutkání v CZ-Rnance, chcete vybrnout 2-5. Tak za to připomínám, že bude stůl. Hned to skončí utkání, samozřejmě děkovačka tady všem hráčům. Obou týmu to budeme rádi, když to pořádně rozpustíme ty tribuny a následně dražba dresů proběhne někde v téhle části, aby to prosil všechny dražitele, co budete mít zájemný 12 dresů, které tady budeme mít. My jste se schromáždili tady za střídačkou hostí. Děkujeme. A do dražby přidáváme ještě 13. dres Milana Petržej. Je krásně propocenej. Tohle je super. Rybka dostala krásně. Co myslí Kobelka? Natrusila. Jmenuji si se pěkně vyslupný. A jo, zapěvní tam. Dobře, Rybka Mec. Řemeslí. Sýkl podořil. Hrazil. A jo, ale viděl ho tam. Viděl ho tam. Rybka dostala. Ale dobře, děláte to dobře, rozhodčí. Důležité, že víte, kde jste. Děkujeme Kobelkovi, hrazeným. Moňák. Kamaníl. Kvartal! Krátka. No! Jo, to se vážně počítá. Roštelenu. 70. minuta utkání už to bylo směřené na 3-5. Veškerého pravě doplním, za 5 let se stále rekordmanem pro Spartu za tým Petra Drnance, celkem 146krát tady odehrál své utkání. V roce 2020 přestoupil do FK Jablonec, kde působil 8 let, za 16 let odehrál 408 utkání, v kariéře se stál trenérem koučoval Bohemianska, VK Karvina, Mladou Boleslav, a letos v letě se stal trenérem Český Hodinovou, skončil poslední na Českého řadě. Na té možné potkává s chodou týmu, my si lidi se užili. Děkujeme za svou atmosféru, za svou fotbalovou utkání. Hrací prostě nám u mě ještě zůstanou. Já rozhodně předávám na konto pro něj brankáře Martina Šustra. Takže podpoříte určitě dobrou věc. A dnes na mé době. Děkujeme za to. Připomínám, ti z vás se budou chtít získat nějaký dres. Když Miroslava Trnace, Jardy Šilhalého, Radka Biloláka, Roberta Kavky, Miroslava Holeňáka, Josefa Lébra, Josefa Majoroše, Žadnovice ještě, Milana Petržely, dále za Brno, dávají dres Peťa Šelce, Richard Dostálek, Libor Bošek, Jan Prosil a taky Petr Přilánek. Takže zůstaňte z nás střídačkou hostí, moc děkujeme. Thank you.
neslaví na 90 let jedno lidské auto.